Dobrý večer, mám teďka tady před sebou zakladatela sboru pana Jiřího Vencela. Takže kolik už to máte roku? Kolik máte už roku? Já 82 jsem měl teďka. Vypadáte nádherně, takže blahopreju a vzpomněte si na začátky toho sboru kijovského, jak to bylo? To si samozřejmě pamatuju. To bylo v tu dobu, kdy já jsem hrával teda cymbalovou muziku a slovácký kružek jako kijovský. A nic od doby bývalí tanečníci toho slováckého kružku už jsme byli většinou ženatí a tak dále, takže jsme, aby jsme se vyžívali v tém folkloru. Proto jsem tehdy navrhl a udělal jako ten mužský sbor jsem založil v tým 61. roku. A kolik tam bylo zpěváků v počátku? Kolik vás zpěvával? Nás tam bylo 15. 15? A čistě jen kijovjáci, nebo tam byli nějací prespolní? Jenom kijovjáci. My jako dorádní, já jsem zničistil ty Kijov jako čtvrt Kijova, teda samozřejmě a tak dále. A kde jste měli první vystoupení? Vzpomněte si, kde jste poprvé vystupovali? První vystoupení hned v tým 61. roku. No. Měli na soutěži mužský sboru v Hodoníně a my jsme tam vyhráli první místo. A to znamenalo, že jsme potom, to navazovalo na to přehlídka mužských sborů v Brně, krajská teda přehlídka mužských sborů v Brně a tak byli z toho nadšení všetci a tak jsme se do toho dali a tak jsme potom vystupovali se slováckým kružkem, potom se to přejmenovalo na národopisný soubor a byli jsme i v Maďarsku, byli jsme dokonce i v Belgii. A tak potom v 80. roku, bohužel, já jsem stavěl dům, takže jsem už předal Jurovi Petru staršímu. On ale za 4 roky umřel v 84. roku a tak to předal Jura Petru mladší. A jak zpívají teďka kijovjáci? Jak jich vidíte teďka, těch bohatýrů? Oni samozřejmě je hodně. Dělá to hodně, když je hodně zpěváků, dělá to hodně? Dělá to sbor, když je? Dělá to hodně, pokud je to jako hodně roztáhnuté. Takže tam jsou maličky jako takový začátky a konce u toho, ale to jenom kvůli tomu, že to je tak dlouhý a že teda tomu se říká, jak si pěvte. No a proč jste nezostali teda v Kijově zpívat? Ne. To ještě řekněte, proč jste dostali zpívat v Kijově? Já jsem to v 80. roku přidal kvůli tím rodinným důvodům, teda, ano. A potom oni došli za mnou z Něčic, teda, to je čtvrtý Něčic, kteří chtěli, jestli bych, jak to bylo po tým 99. roku, byl slovácký rok, oni došli za mnou, že všady mají do kolečka mužský sbory a proč to, jestli bych jich vedl a jestli bych jich nacvičoval. No já jsem to slíbil a tak od té doby, neboli to, že teď právě v říjnu začátkem listopadu, to bylo 12 roků, co teda ten mužský sbor Něčický máme. Takže je to konkurenční sbor. No tak. Dá se říct, je to konkurenční. My to máme blízko do toho obecního domu a tam se scházíme každý 14 dní a někdy za každý týden, podle toho, jestli jdeme někdy vystupovat. A my to děláme opravdu k tomu, že máme rádi ten folklor a že teda se vyžíváme aspoň v týmu. Když jsme předtím byli i tanečníci. Takže pane Vence, já vám děkuju, praju vám hodně zdraví a držte se mezi těma sborama. Tak dobrou noc.